But I need boys. Nani. That's never say you go. Mirko! Počkej za něj pro Danielu, má pacano. Ona je domů. Jo. Mirko! Já jsem si chtěla koupit na plastě. Dolo. A rozba. Já už jsem to dala asi na... Já si seděl! Ale to je Daniele. Bude porad, co bychom zvláštili. Jo, má cen. Jde to pomoci. Když ti dali pár tací, jo. Ty kady tu zůl. Že to bude popíkat. Prda, to jsou kameru má. Nech mu to, to ten řek. Aduri. Někdo se slyšel na kundu jenom já nevím, asi kluka, bubíka, ne? Já nevím. A tady toho? Ještě brácha. Jasně. Nikolo by mi skar. Jasně. Větší Dominik. Masáž. Jo. Otce Mirko.